Vypátráme. Hele, tak to s tou jdou udělat střelový koule. Tak. Děkuji. No, díky tohle kuželek. Kamarádi, znáte, víte, jak jezdí mašinka? Ja. Weißen Sie, wie der Zug macht? Tak, teďka budeme mašinky a tady máme jeden tunel. A tam máme druhý tunel. Kdo z vás ho jako mašinka? Dokáže podjet. Wir machen den Zug. Tak, jo. Tak. Tak, pojďte, mašinky. Kdo nám to tam nehouká, Filipku? No, Výborně, jedem. Hele, on to už spolupracuje. No, krásný to jde. tak. Dobrý. Oh, super, das war schön. Tak. Jawohl. Lino, bist du ein Zug? Ich habe einen Straße. Und sie Jo, to je dobře. Jo. Nepřidáme tam ještě jeden. Tak, jdeme taky směrem. Patriku, honem, pokračuj. Tak jdem. Tak. Tak jdem, přátelé, jdem do tunelku. Já vám zkontroluji lístky. Tak honem, děti, jedem do tunelu, pojďte honem. Otíku, ukaž mi stát. Výborně. Tak. Ukaž mi stát, výborně. Dobrý. Výborně. No tobě to jde. Hast du ein Pfeil, bitte? Na památku. Tak, děti, a vy zatím můžete jet kolem. Vždycky, když u mě bude místo, já vám to hodím možný. Tak, další, Katarína, kom. Já Andrea. Und jetzt guck da durch. Dobrý, Oki. Dám ti to tady do kapsy, kdybys náhodou potřeboval přesvětlit, jo? Tak, utíkejte. Sehr gut. Pozor, ne, to nesmíte nám projíždět do rybníka. Jedem. Tak, ukaž. Ukažu, co tu máš. Davidku, ukaž lístek. Výborně. Gratuluji. Pojďte, Hunziku, pojďte, chlapec. Pozor. No jo, krásně. Krásně ti to jde, holčičko. No. Tak už jste všichni jeli jako vláček? Kamarádi, poslouchejte. Teďka poletíme chvíli jako letadla na výlet. Víte, jak lítá letadlo?